Krásný dobrý den. Dneska mi přišel balíček z Temu. Ano, riskla jsem to a objednala jsem si tady tu tiskárnu, kterou teda budu používat na návrhy, na tetování a mám z toho hroznou radost, protože celou dobu tak si prostě návrhy překresluju, ne, že by mi to vadilo, jakoby já ráda kreslím, ale furt si jako říkám, ty brďo, nějaký třeba jako detailnější tetování nebo něco, kdybych jako chtěla prostě něco na trénink, tak si nedokážu představit, jak bych to překreslovala. Takže furt si jako říkám, dobře, hele, vyzkoušela jsem si i překreslování, takže nikdo nemůže říct, že jsem se tomu vyhnula, ale myslím si, že je fajn mít takovýhle nějakýho pomocníčka na tetovací návrhy. Tak, otevřem to. Já jsem teda psala na Facebooku skupinu a tam právě mi jako hodně lidí psalo, že objednávali takhle z Temu a že je tam teda návod i v češtině, takže na to bych se určitě chtěla mrknout. A že prý teda k tomu mají dorazit i ty papíry, takže ty teda vidím, že tady máme taky. Říkali teda, že z Temu to není špatný, že prý jim to funguje skvěle, takže bych to určitě ráda vyzkoušela. A říkala jsem si, že by bylo fajn to natočit a že třeba bychom to mohli někomu i doporučit, kdyby taky scháněl jako tiskárnu, která není teda tak extrémně drahá, tady ta byla za nějakých 700 něco, tuším, nějakých pár drobných, takže nějakých 720, 30 možná. Já se podívám, když tak to sem napíšu, protože cenu si teďka nepamatuju z hlavy, ale tak, najdeme tady ten, už to vidím, už vidím češtinu, tady máme češtinu, chytré připojení, aplikaci tu už jsem si stáhla, protože jsem vlastně koukala na manuál, který je ke stažení i na Temu a dá se tam teda tiskat i z počítače, nejenom z telefonu. Tak, máme návod, výborně. Tak, papíry ty si dáme zatím na stranu a podíváme se teda na tu samotnou tiskárku. Vím, zvláštní název, ale občas si říkám tiskárka. Tak, podíváme se na to, to sundáme. Tak, máme teda k tomu nabíječku. Mělo by to být teda na Cčko, pokud to teda říkám správně. Doufám, že jsem teďka pokazila ten název. Ano, na Cčko. Pro jistotu jsem se podívala. Tak. A tady je teda naše tiskárna. Juhu. Tak. Dá se teda tohle zmáčknout a tohle se nám tady otevře. Nevím teda, jak moc se to dá otevřít, mám teda trošku strach. Tak, radši to nebudu pokoušet. Takhle, už to vidím. Je jasný, takhle. Takže my bychom to teda měli zapnout. Výborně. Tak, už jsem zpět a vzala jsem si s sebou tablet. Abych vám teda ukázala, jak ta aplikace teda vypadá. Tak, správně bychom teda teďka měli dát ten papír sem. Tak. Výborně, ona už si ho teda takhle vzala sama hezky, trošku jsem se lekla. Tak, vidíme tam obrázek. Tak, my si tady nahoře hodíme teda rozměr, což máme teda tento, klasická A4, hodíme to trošku víc dolů, aby jsme to měli jako, doufám teda, doufám, že to bude tam, kde si myslím, že to bude. Tak, necháme tisknout.
Krásný, nádherný. No tak to je úžasný. Já z toho mám fakt hroznou radost. Tak tiskárnu můžu vypnout. Tady pak ještě hodím na nabíječku, nejsem si moc jistá, nakolik je nabitá. Já jsem ji teda vyzkoušela hned, ani jsem ji ještě nenabila. Tak, jako vypadá to úplně nádherně, nevidím tam jako nic, že by se to vynechalo, ale ještě mrknem. Tak, no tak to je úplně úžasný. Tak to je žůžo. Jo, to se mi líbí. Jsem velmi spokojená. Velmi. Tady teda trošičku dole. Tady nám to trošku chybí. Ale to je dobrý. To furt se jako obtiskne a pořád se to nádherně dá. A myslím si, že je to tím, že jsme to prostě tiskali takhle dole. Ale jako jinak super. Velmi spoko. Nemůžu teda nic říct. Je to super, fakt, že jo. Jako za ty penízky, na to, že to je z Temu, tak si myslím, že tohleto je fakt jako super pomůcka při tetování a mělo by to teda být schopný tiskat i klasický text, ale musí teda na to být tyhle ty special papíry. Nejsou tam teda bohužel ty klasický, na který jsme zvyklí, ale jinak za mě super, takže já vám to hodím do popisku, doufám teda, že to bude i aktivní za pár měsíců a určitě doporučuji, nebojte se toho. Já teda jsem měla strach objednávat jako nějakou techniku nebo něco z Temu, ale myslím si, že pokud jde jenom o takovýhle ty pomocníčky, dá se říct, tak si myslím, že to je super. Jako třeba telefon bych si tam úplně nekoupila, ale tohle je docela dobrý a nelituju, takže doporučuju a mějte se krásně a teď budeme moct prostě furt jenom tetovat.